Ahoj, ráda bych vás všechny přivítala na prezentaci jak na stáž. Moje jméno je Kačka Hajková a od minulého týdne mám na starosti klinický stáže. Tady je Pepa, který... On nemá mikrofon, ale moc... Jo, čau, já jsem Pepa a mám na starosti výzkumný stáže taky od minulého týdne. A já jsem Tamča a jsem lokální prezident místní pobočky IFMSA a chtěla bych vám taky ke stážím trošku něco říct. Nejdřív bude mít Tamča svoji čas o takovým úvodu do těch stáží. Pepa bude povídat o národním jazykovém testu a pak budu já mít takový svůj menší nábor. A jenom bych chtěla na úvod říct, že se jedná o stáže do zahraničí, který trvají vždycky 4 týdny. A buď to se budete rozhovorovat, po druháku můžete vyjet na research stáž, na vědeckou stáž a po třetíku můžete vyjet už i na klinickou. A o tom vám všem ještě povíme, ale je to vždycky na měsíc. Tak, první bych začala teda já. Já bych se vás chtěla zeptat, zvedněte ruku, kdo jste přihlášený jako člen IFMSA, když chcete vyjet na stáž. Nevíš. Dobrá. Tak, kdo není přihlášený, tak prvním krokem na to, abyste na stáž mohli vyjet, je nutnost být vlastně jakoby členem IFMSA. Tady máte QR kód, ten si klidně můžete naskenovat a případně pokud si nejste třeba jistý nebo jste se ještě nepřihlašovali, tak se prosím přihlašte, je to takový jednoduchý formulář, kde prostě zakliknete, že se střetí lékařské fakulty, vyplníte tam osobní údaje a ono se to potom propíše do jedné takové aplikace, kterou vám teďka hnedka ukážu. Tak já chvíli počkám. Tak, tu prezentaci vám potom vložíme i do facebookové skupiny, do události, takže se nemusíte bát, všechno to tam potom najdete. Plus bude součástí záznamu, protože máme šikovný kluky. Určitě. Proč je vlastně důležitý mít vyplněnou přihlášku? Je to kvůli tomu, že vás to potom automaticky propíše do systému, který se jmenuje PointHub, což je stránka, kde můžete vidět body, které sbíráte v průběhu svých ročníků tady na fakultě. To si určitě taky někam zapište. Do PointHubu se musíte zaregistrovat, abyste byli aktivními členy, kterým se tam zapisují body po absolvovaných projektech. Musíte být zaregistrovaný v tom PointHubu. Jo, takže ještě jednou jakoby vyplnit nějaký údaje a jenom to potvrdit. Přihlašujete se tam stejným e-mailem, který jste zadali do té přihlášky. Když to budete zkoušet jiným, nepůjde vám to. I tried, nepůjde vám to. Tak. A proč jsem tady já? Já bych chtěla tak jako trošku osvětlit, jak to s těma bodama vlastně funguje. Body do IFMSA jsou totiž různé. Já vím, že jste mi hodně z vás v průběhu tohohle týdne psali a proto to chci trošku osvětlit. Vy můžete sbírat body do IFMSA ve 4 sekcích. Jedna sekce jsou IFMSA projekty. To znamená, pokud se účastníte například projektu, jako je školení pro život, školení sexuální výchovy, za to všechno sbíráte určitý počet bodů. Nebo třeba nemocnice pro medvídky, současníte se Movembru, pomáháte na láskopárty. Na všech tady těch projektech se můžete informovat a za ně dostáváte nějaké body. Nebo kdybyste nám třeba chtěli pomoct sdílet tyhle aktivity v ročníkových skupinách. Za všechno se vlastně jakoby sbírá určitý počet bodů. Není to tak, že byste hnedka za každou aktivitu dostali třeba maximum jako nějakých 10 bodů. Sbírá se to jako po menších částech. Ale to vůbec nevadí, protože i s minimem bodů se dá vyjet na hezkou stáž. Druhá sekce jsou IFMSA stáže. Co to vlastně je a jak tam můžete sbírat ty body, mám hlavně potom poví Kačka na konci. Já vám to řeknu jenom tak trošku na okraj. Je to vlastně, když pomáháte buď Kačce nebo Pepovi s IFMSA stážema v rámci toho jako kontaktní osoba pro studenty, kteří přijedou ze zahraničí, nebo se stanete třeba jejich asistenty a pomáháte jim třeba vést jako nějakou dokumentaci nebo starat se o ty studenty, pomáhat s klinikama. A nebo třeba vymýšlíte nějaký kulturní program pro ty lidi, kteří přijedou ze zahraničí. To je vlastně sekce, do které málo kdo na téhle fakultě třeba sbírá body a podle mě je to jedna z hodně dobrých sekcí, kde můžete poznat zahraniční studenty a vytvořit si přátelství prostě na celý život třeba. Další jsou sekce známky. To znamená, že každý z vás, kdo už je třeba ve vyšším ročníku,
už má nějaký ty známky, nebo budete po prvním ročníku a budete mít prostě splněný ty předměty, tak můžete potom nahrát do jednoho systému, to vám všechno ještě ukážeme, nahrát váš průměr a za ten průměr dostanete určitý počet bodů. Všichni se mě ptáte a píšete mi, že já mám špatný průměr, mám 2,5, to asi žádný body nedostanu. Není to vůbec pravda. Když se na to podíváte, ten rozdíl je tam prostě minimální. Jakoby vy můžete dostat tolik bodů jenom za ty známky, takže na tu stáž 100% můžete vjet, kdybyste teďka na vašem účtě měli třeba 5 bodů za nějaký aktivity. Tak a poslední částí, to je asi jedna taková nejkomplikovanější část, je část vlastně jakoby AFMS appendix, který je za 80 bodů zase maximum a tam se sbírají body v různých částech. Vy tam můžete získat body na to, že se učíte, účastníte konference. Může to být například i konference, která je tady u nás, studentská vědecká konference, nebo pomáháte na konferenci mladých lékařů, jo, nebo všude možně různě. Nebo jste součástí akademického senátu, ať už fakultního nebo univerzitního, součástí výzkumu. Víte, že ve třetíku, čtvrtíku si můžete vzít jako povinně volitelné předměty výzkum, tak za to si můžete taky nechat uznat potom nějaký body. A vždycky ty jednotlivé sekce jsou za 10 bodů. Jsou tam i potom spolky, takže když jste například součástí spolku Trimet nebo Cesta ven, tak za to můžete dostat maximum 10 bodů vždycky. Jsou tam potom i sekce, jako je výuka a reprezentace fakulty, tak například výuku je, když třeba pomáháte na histologickém ústavu, nebo vím, že starší studenti často jako pomáhají na fyziologickém ústavu učit, tak za to si taky můžete zažádat za body. A nebo je tam reprezentace fakulty, což jsou i akce, které jsou v Trimedu a dali by se uznat. Je to například den otevřených dveří, orientační den, reprezentační ples, takový prostě takový ty reprezentativnější akce, na kterých jste pomáhali. Tyhle ty body můžete vždycky jakoby ty části získat každý rok, když se přihlašujete na tu stáž. Ono je to trošku jako komplikovanější. Dejme tomu, že teďka prostě letos chcete vyjet na stáž, budete vyplňovat všechny informace, které se ještě dozvíte a potom se tam nahrávají do jedné části tady tyhle ty, věci z těch jednotlivých sekcí. Můžete tam nahrát třeba fotku, jak jste byli na studentské vědecké konferenci a byli jste součástí jako organizátoři, tak třeba s visačkou, nebo tam můžete třeba dostat potvrzení, že jste pomáhali na tom histologickém ústavu a za to my vám pak můžeme přidělit ty body, protože víme, že jste byli součástí tady té jako no, části prostě v tom appendixu. Jo? Je to takový jako nejkomplikovanější složka, ale dá se to prostě vyřídit a když s tím budete mít třeba trable, protože mě to dlouho taky trvalo pochopit, tak mi stačí napsat a já vám tady s tím ráda pomůžu. Jo. Teď bych vás chtěla poprosit. Kdo je tady starší než první ročník, ať zvedne ruku? Už jste se koukali, jestli máte zapsaný body? Jo. Zjistila jsem teďka v průběhu, že hodně z vás chybí zapsaný body. Já vás teďka chci poprosit. Řekněte to i kamarádům v ročníku. Podívejte se, co jste ve svých mladších ročnících dělali, co vám tam chybí, co tam nemáte zapsaný. Napište mi, zkusíme to spolu vyřídit, abyste tam ty body měli zapsaný. Ano? To je trošku komplikovanější, k tomu se ještě dostanu. Je to hlavně spíš, jakoby, jestli jste třeba byli na nějakých těch AFMS akcích, třeba nějakých těch školeních, nebo úvodních školeních a nemáte zapsaný body, nebo třeba na té láskoparty a tak. S Trimedem je to trošku komplikovanější v těch bodech v tom appendixu, protože ty se nahrávají jenom, když ty se hlásíš na stáž, tak se to tam nahrává jednou za rok. Takže vlastně já teďka dostanu seznam od interních vztahů z Trimedu, lidí, kteří se minulý rok účastnili nějakých projektů a podle toho jim přidělím 0 nebo 10 bodů, za to, jak moc jako pomáhali. Ne. Ty body, protože tomu se ještě taky dostaneme, ty body vždycky platí na jeden akademický rok. Takže to znamená, že teďka už je říjen, je nový akademický rok a ty body, co sbíráte teď od října, se budou počítat až do dalšího, jakoby od dalšího roku. Když by si chtěl vědět třeba
hlásil jsem na národní jazykový test příští rok. Jestli mě chápeš. Ty body, co teďka jakoby se ti budou počítat do těch stáží, kam se chceš dostat, ty jsou za ty minulý roky. Kdyby si, pokud jsi dělal třeba něco minulý měsíc, tak to už to, jakoby se ti nebude počítat už do toho letošního národního jazykového testu. Jo, no to ta databáze prostě takhle bere podle data, který to tam je zadaný. Jiříku, ty jsi chtěl něco? Jo, kdybyste měli fakt dotazy, tak se ptejte furt, ono to je lepší vysvětlit hned. Tak jo, tak teď jsme teda u toho procesu, jak se teda přihlásit na stáž. A tady vlastně teda využíváte všechny ty bodíky a můžete je teda celkem na dva typy stáží. Jedním z nich jsou výzkumné stáže a na ty si můžete hlásit už, když jste ve druháku, takže když vlastně dokončíte druhák, tak v létě můžete jet. No, vlastně pracujete na různých výzkumných projektech, takže nějaká genetika, buněčná biologie, můžete třeba i dělat klinické studie, záleží prostě, jaký projekt vy si vyberete, že se na ně chcete hlásit. A je fakt důležitý, že se můžete hlásit už ve druháku, což je o celý rok dřív. Takže taková dobrá věc, třeba zajímá, co můžete udělat, je, že třeba vezmete ty takové ty drobné bodíky, dva body, čtyři body, co jste si nazbírali v prváku a můžete je použít na ty vědecké stáže, protože tam je menší zájem, takže nepotřebujete tolik bodů. A potom začít šetřit a můžete šetřit třeba do páťáku, pak na tu klinickou a mít těch bodů víc. Že vlastně si můžete jakoby užít víc těch stáží, můžete jít i každý rok, když se přihlásíte každý rok. Jo? To jsou teda výzkumné stáže a tady si můžeme podívat na to, které země jsou letos k dispozici. Je tam 65 míst pro studenty z České republiky, takže máte tam třeba Kanadu, je tam Korea a takovéhle. Na tu research, ne na ty klinické. Tohle jsou ty výzkumné stáže, jo? Těch je míň, je tam menší zájem. A se vlastně všude můžete hlásit a na nějakou z těch zemí se dostat. Jinak ty země se mění každý rok, je to vlastně na základě prostě smluv, je to složitější, ale vlastně když třeba bude velký zájem o Kanadu, tak třeba příští rok může být víc míst do Kanady. Jo? Takhle to většinou funguje, takže ty země se i každý rok mění. Tak. Pak máme klinické stáže, ty zařizuje tady Kačka, a to je už potom něco jako praxe v nemocnici klasická, takže si vybíráte oddělení, kardiologie, chirurgie a tak dále, prostě podle těch oborů. Na ty se teda můžete hlásit, když jste ve třetím ročníku, takže doděláte třeťák, v létě jedete na stáž. No. A potom, když se třeba i domluvíte s vedoucím těch oddělení nebo s garanty těch předmětů, tak si to můžete nechat i uznat jako stáž v nemocnici, kterou máte povinnou v čtvrtáku, páťáku, něco takového. Tak, tady máme teda zase přehled míst, kam můžete jít na tu klinickou stáž. Máte tam třeba Střední Ameriku, Brazílii, je tam Japonsko. Takže tady ty všechny jsou na výběr. Když to dáme dohromady, tak v obou sekcích je necelých 300 míst. A tohleto je teda pool, ze kterého se vybírá pro studenty z České republiky. Takže v podstatě jakoby soutěžíte prostřednictvím těch nazbíraných bodů s ostatníma studentama jakoby z naší fakulty i z těch ostatních. Kdo má víc bodů, tak má vlastně jakoby větší šance. Ale vždycky se na všechny dostane, k čemu se pak ještě za chvíli vrátíme. Tak, co teda udělat, abyste se přihlásili na stáž? Tak, první věc je, že se musíte přihlásit na jazykový test. Je to z toho důvodu, že jedete do cizí země, takže se tak nějak očekává, že budete mluvit anglicky. A k tomu je teda ten jazykový test. Registrace na ten jazykový test a tím pádem i na stáže začala včera, běží po 10 dní do 28. to je státní svátek. Tady se vlastně vyplníte tu přihlášku a potom si vlastně jakoby vybíráte jednu ze dvou možností. Ta základní možnost je, že píšete národní jazykový test, který je hlavně v angličtině. Letos máme nově němčinu, francouzštinu. Jo, ta španělština nakonec padla. Jo, tady už nemám, super. Takže němčina, francouzština. A je to oficiálně vyžadujeme úroveň B21 a ten test je jako docela jednoduchý. Takže se nemusíte bát, že byste to nedali. A potřebujete 60% bodů. Jo? A jinak ten test funguje tak, že buď toho máte a jdete jakoby do dalšího kola toho rozdělování, anebo ho nemáte a tím pádem končíte. Jo? Ty body z toho testu se vám nikam nepřidávají. Když máte jako 61 nebo 100%, to je jedno.
Takovou druhou možností, kterou určitě spousta z vás využije, je, když máte zkoušku z jazyka. Jak jistě většina z vás ví, ve třeťáku je předmět, kterýmu se říká angličtina pro lékaře. A když z něj máte zkoušku, tak nám prostě pošlete potvrzení, že tu zkoušku máte a tím pádem nemusíte dělat ten test. Protože prostě se předpokládá, že když už zkoušku máte, tak umíte anglicky. K tomu jsou dvě důležité věci. Ve chvíli, kdy podáváte tu přihlášku, musíte mít tu zkoušku hotovou. Takže třetíáci stále píšou test. A k tomu se teďka dostanu. Letos je to tak, že jiné certifikáty se neuznávají. Včetně jako FCIčka, CIEčka, IELTS, takovéhle věci se neuznávají. Je to z toho důvodu, že tady ty zkoušky jsou, nevím, se říká prostě general English, je to taková ta obecná, takový hlavní, dá se říct, ale neobsahuje ty části speciálně stažený na tu medicínskou oblast a proto vlastně se letos uznávat nebudou. Jo, ten národní jazykový test je vážně lehký. Já jsem ho psala třeba minulý rok a jsou tam lehká cvičení. Je to často jenom, že doplňujete nějaký gramatiky do věd, pak je tam jedno cvičení na propojování. Ta angličtiny se vážně nebojte, jestli třeba někdo si na angličtinu moc nevěříte. Je to vážně jako lehce udělatelný na těch 60%. A jenom letos to bude online ten test. Dneska, letos se to nebude psát jako v lavicích a bude to online. Ale teď nevím, jestli to bude nějak kontrolovaný. Bude to nějak kontrolovaný přes kameru? To ještě nevíme, ale asi spíš ne. Uvidíme. Nicméně teda, pokud píšete ten jazykový test, tak výsledky z toho testu dostanete 7. To je teda 5 dní potom, že se dozvíte, jestli jste ten test udělali nebo ne. No? Tak. Můžu mít ještě k tomu poznámku. Jak si tam vybíráte ty země? To tam k tomu jsme se ještě nedostali. Jo, jenom s tím, že jazykový test se píše 2. Výsledky jsou 7. A 10. se objeví, jakou máte stáž. A právě asi do 10. 16 hodin. Do 16 hodin. Můžete ještě šaflovat s těma zeměma, do kterých chcete nejvíc a tak. To pak ještě ukáže Pepa, jen abych na to nezapomněla, že jako s těma zeměma můžete hýbat ještě fakt do toho 10. listopadu. Ano, ten test platí jenom rok, takže na ten test se přihlašujte v ten rok, co potom chcete jít na stáž v létě. Jo? Ale důležité je vědět, že ty IFMSA body, ty první dvě kategorie, že jo, IFMSA projekty, IFMSA stáže, si střádáte do té chvíle, než je použijete. A ty ostatní dvě kategorie, známky a ten appendix, dostáváte jakoby znova každý rok. Jo, takže s bodama to fakt problém není. Tak, tady máte stránku národnijazykovitest.cz, kde se teda přihlašujete. Tam taky najdete informace, tam je nahoře označený General Information, tam vlastně taky najdete tady ty věci, co my vám říkáme, najdete tam termíny, data, jak se přihlásit, co všechno je potřeba. Kromě toho, tam je potom v tom horním panelu kolonka na registraci a tam vás vlastně hodí na tady tu stránku, kde prostě zase vyplníte takové ty základní údaje jako úplně všude. A potom vlastně v té druhé části jednak vybíráte roční studia, na to prosím pozor, protože když dáte druhý roční studia, tak vám to nedovolí klinické stáže. Ne, taky jsem to zkoušela. Ano, jo. Dáváte tam průměr známek, dáváte tam výpis známek, to si stáhnete normálně ze SISu, jak je ta část výsledky zkoušek prohlížení, takový ten papír, co odezdáváte každý rok na studijním, tak to si stáhnete PDF a hodíte nám sem. A pokud máte vlastně zkoušku s tím lékařské angličtiny, tak vlastně vezmete ten stejný soubor a nahrajete ho tam a vás kontrolujeme, že prostě jo, je tam angličtina, máte zkoušku, jdem dál. Jo, tak na to pozor, ať to tam máte. A potom vlastně se dostanete k té další části. Zmáčkněte tlačítko podat přihlášku. Jinak ta přihláška není podaná. A pak se teda dostáváme k tomu výběru zemí. Jo? Za všechny. Dosud. Ale hele. Hele, takhle, nejhorší průměr, se kterým jako můžeš studovat, je přece jako 3, pokud jako máš splněš všechny předměty a v té chvíli dostaneš 41 bodů, což je hodně. Takže je pravda, že těch 40 bodů dostane jakoby každý, kdo jede na tu stáž, takže je to spíš jakoby, že ten rozdíl těch bodů, co jakoby tam jsou lidi s tím lepším průměrem, takže jako 40 bodů zní nice, ale vlastně dostane každý. Fajn. Tady teda se dostáváme k těm zemím, jo?
Vidí se tam spoustu zemí. Vidí se tam spoustu zemí na tom seznamu, takže tyka teda, do jaký země teda jedete. A funguje to tak, že v té přihlášce je taková kolonka, kde si vybíráte 15 zemí. No, je to až 15 zemí, takže když tam dáte jednu, tak jako taky můžete. K čemu to je? Ne všechny země mají jako tolik míst, třeba Korea má jako jedno místo, takže vlastně ty země si vyberete a seřadíte. Země číslo 1 je ta, kam jako fakt hodně mega chcete, jako to je vaše top priorita a postupně, jak ten seznam pokračuje, tak vlastně máte jakoby nižší zájem, ale pořád jakoby chcete. Protože ten systém vám na základě prostě toho přidělovacího mechanismu a kolik máte bodů a takhle, dá nějakou zemi, která třeba může být až na tom 10. místě a s tou zemí vy vlastně pokračujete, takže je fajn zvolit fakt země, o který máte zájem. Jo? S tím, že nemusíte zvolit všech 15 zemí, ale pak se jakoby vystavujete tomu, že nemusíte žádnou zemi dostat, protože ty místa jsou prostě plný. A jakoby jdete jakoby třeba na seznam náhradníků, pak vám ještě řeknu, jak to přesně funguje. Tady to rozdělování. To je teda 15 zemí a to se taky dělá v té přihlášce. Ale důležitá věc s těm zemím je, že vy musíte splňovat podmínky, jakože být ve druháku nebo třetíku a mít zkoušku z angličtiny, aby jsme my vás odeslali na stáž. Ale to, jestli oni vás přijmou, se řídí speciálním dokumentem, který mu se říká Exchange Conditions, a jsou to prostě podmínky, které vystavuje ta cílová země. Jo? Tady máme stránku národní jazykový test, tady si kliknete tady Exchanges a máte tady jednak seznam těch zemí, tak chci třeba Španělsko, kde je Španělsko? Tady. Tak si rozkliknu Španělsko a tady vidíte Exchange Conditions of IFMSA Spain. Jo? Některé země třeba jako Španělsko vyžadují, že umíte španělsky. To je tady. A potom tam jsou třeba nějaké dodatky, že ale platí to jenom pro praktický emery a psychanu a ostatní třeba jako nepotřebujete umět španělsky. A pro každou zemi se to jako malinko liší, takže si prosím vás přešlete ty podmínky, koukněte si, jestli je splňujete. Jestli nevíte, potřebujete poradit, tak nám napište, my se na to podíváme s váma, projdeme to a poradíme vám, co pro to můžete udělat, jak s tím naložit. Například já jsem chtěla jet minulý rok do Brazílie a tam měli napsaný, že chtějí portugalštinu, ale když si ty podmínky přečtete úplně celý, tak zjistíte, že tu portugalštiny chtěli jenom v Rio, ale ostatní města jste tam normálně mohli jet a stačila vám ta angličtina. Takže je vážně důležitý si ty podmínky přečíst až do konce, co tam po vás chtějí. Kromě toho, že je to jakoby omezený nějak těma jazykama často, tak je to častokrát i omezený, když třeba budete chtít výjíždět po třeťáku a chcete na klinickou stáž, tak častokrát to tam mají i omezený, že tam berou lidi jenom třeba od čtvrťáku a výš. Jo, nebo že třeťákům dovolují jít jenom na tyhle oddělení. A vy třeba chcete jít na kardiologii a najednou tam to oddělení není. Jo, takže musíte si to hodně přečíst, protože ty podmínky toho národního testu jsou dané jako českou IFMSA, ale tohle to jsou mezinárodní podmínky. Já vím, že to vypadá strašně složitě. Mně to trvalo taky se dlouho tím prokousat a zjistit, jako, do jakého města můžu jet a je to město prostě v srpnu a červenci, je tam tohle to oddělení. Zkuste si to první projít sami a když už si fakt nebudete vědět rady, tak klidně napište jednomu z nás tří a my vám řekneme, jak na to, protože já jsem třeba jakoby tím prošla fakt minulej rok a už vím aspoň trochu, jako, jak to hledat a můžu vám s tím poradit. Já bych jenom ještě vyzdvihla, že třeba v Tajvan, který je takový populární, tak na Tajvan se dá jet jenom po čtvrťáku, třetíáci nemůžou. Z toho jsem byla smutná. A nebo třeba Japonsko, to chce speciální jakoby, zkoušky z angličtiny, myslím, to je full tam chtějí. A neberou tam jenom tu naši zkoušku, takže fakt si to přečtěte. Zatím. Určitě, ty si tam totiž potom navolíš ty města, ve kterých to šlo. Jo, takže... Jo, pardon. A to děláš ale až potom, co se jakoby dostaneš ty výsledky a vyplňuješ application form. A to je až jakoby pak v tom listopadu. To už pak ještě budeme rozesílat informace, ale... Jo. Ale proto říkáme, že je důležitý si to přečíst ještě předtím. Určitě. Proto teďka vlastně na tu registraci je tolik času. Protože
ty si pak zvolíš takhle špatně a zjistíš, že tam všude chtěli španělštinu a že ty ji neumíš a ty bohužel o tu stáž jako přijdeš a nepojedeš nikam. A je to strašná škoda. No musíš si tam potom navolit jenom ty místečka, jo. Protože ty si vybíráš 4 potom místečka v tom application form a musíš si tam prostě jenom navolit ty, kam jako reálně fakt můžeš. Ty si potom, když už je ta stáž přidělená, tak ty si navolíš 4 města a navolíš si 4 obory. Nebo 4. No. Jo. A srovnáš si to prostě podle toho, co je tvoje preference a navolíš tam přece jenom to, co můžeš. Jo. Ale kdybys mohla jenom jedno, tak tam dáš prostě jedno a dostaneš to jedno. A to už si potom si rozebírají ty koordinátoři už třeba, kdyby si chtěla do Brazílie, tak v té Brazílii. Ještě jsem jenom chtěla říct, že některé země jsou tam dvakrát, a takže si můžete dát třeba Brazílie konkrétně tam dvakrát. A třeba jedna ta pobočka prostě nabízí jenom určitá oddělení, ta druhá druhý. Můžete si do toho seznamu dát obě dvě ty Brazílie. Můžete. To je fakt důležitý. Ty podmínky jsou občas složitý, je jich hodně a jsou třeba dlouhý. Takže opravdu nenechávejte to na poslední chvíli, projděte to a během té registrace. Jo, jinak vy ten seznam zemí můžete editovat až do toho 10. Jo, nemusíte to dělat do toho testu, máte na to čas toho do toho 10. do těch 4 hodin, přesně říkala Kačka. Takže do té doby fakt opravdu pečlivě projděte ty podmínky. Když nebudete vědět, tak se ptejte, my jsme od toho, aby jsme vám s tím poradili. Takže fakt nenechávejte to na poslední chvíli, protože většinou nám poslední den přijde x žádostí a my nestíháme. Tak. A už prostě ani neodpovíme, že prostě jestli to přijde jakoby chvilku předtím, než se to zavírá, ano. Tak prostě ano. Fakt... Jako pokud jako nám napíšete v 15.59 a uzavírka je ve 4, tak my vám jako fakt nepomůže. No. Takže prosím, nenechávejte to na poslední chvíli, to je takový důležitý. Tak jo. Jinak ještě k těm exchange conditions funguje to? Jo, super. Super. Kromě toho, že tam jsou ty podmínky a požadované jazyky, tak se tam vlastně můžete prohlídnout, co budete mít k dispozici, takže vlastně jako jaký města tam jsou, jsou to ty, které mají lékařskou fakultu většinou, jaký oddělení tam můžete mít, protože ne všechny země nabízí všechny oddělení a takovýhle, jestli chcete jít na vědeckou stáž, tak jaký tam mají výzkumné projekty a taky jako jak se tam dostanete a víza, jestli potřebujete takovýhle věci, ale potom tady to s váma pak ještě projdeme až potom máte tu zemi. Takže vlastně bude zase takováhle další jakoby schůzka, říká se to pre-departure training a tam vám zase pomůžeme s tady tím dalším papírováním, co je zatím jakoby v té druhé fázi, řekněme. Tak. Jo, tady pak vidíte, jak to vypadá i na té stránce, prostě tady vidíte výběr stáží, je to fakt jednoduchý. Máte prostě seznam stáží a jako přetahujete ze sloupečku do sloupečku a řadíte si to tam podle toho vašeho zájmu. Takže se nebojte, je to jednoduchý. A pak teda vlastně odešlete tu přihlášku, on vám to tady vyhodí potvrzení, že teda vaše přihláška byla odeslána a my ji evidujeme a platí se registrační poplatek 150 korun. Platí se to na účet IFMSA, Kačka vám o tom za chvíli řekne víc. Jo? Tohle je přesně ta část, jak byly ty body, ta čtvrtá sekce, kdy ten appendix byl rozdělený do 8 částí. A vy tady právě můžete nahrávat ty dokumenty, když jste byli součástí něčeho. A to můžete nahrávat jakoby každý rok, když to tak povím. Jo, takže například byli jste na té vědecké konferenci studentské, máte visačku, že jste byli součástí toho jako organizátor nebo pomocník, nahrajete tam fotku, stačí nám to. Jo, my to potom vyhodnotíme, jestli to tam prostě patří. Nebo například budete mít teda ten studentský spolek, to je TRIMET, tak to řeším zase já, takže se ozvěte, když jste pomáhali. A, nebo tam právě může být třeba nějaká ta výuková činnost, když jste byl někdo třeba na té histologii, tak to musíte ale mít papír přímo potvrzený od toho, od toho oddělení, od ústavu, ano, to říká. Takže kdybyste jakoby s tím chtěli poradit, tak tohle to potom nahráváte v tom národním jazykovém testu a dostane za každou tu kategorii je 10 bodů, takže když víte, že jste tam nahráli 4 věci, tak dostanete s velkou pravděpodobností 40 bodů. Jo, je to buď to 10 nebo 0. Tam jakože není rozdíl, že třeba to právě ještě musíme probrat s holkama streamedu, který jsou pro ty vnitřní vztahy, ale
bude to s největší pravděpodobností tak, že prostě pokud jste pomáhali někde jakoby víc na nějaký akci a prostě jste aktivní asi nejvíc v tom trimedu, tak prostě dostaneme potvrzení, možná to budeme řešit nějak hromadně, to prostě bych vám ještě tak poslala mail těm, co se budete vážně registrovat a uděláme z toho nějak jako hromadný, že by mě z trimedu poslali seznam lidí, kteří jako fakt těch 10 bodů si zaslouží a to ještě vám dáme k tomu informace. Jinak jakoby všechny tady ty body za ty jakoby extra aktivity dáváme my tři, takže pokud prostě si nejste jistý, že na něco máte nárok, nebo se třeba něco dělali už jako dávno, roky předtím, napište nám, my se na to podíváme a řekneme vám, jakoby, jestli, jo, řekneme vám, co s tím, že vám třeba jaký, jakoby, jak ten dokument má vypadat, to potvrzení, jo, klidně se nás obrejte. I když jsme u toho, tak třeba ta angličtina, angličtina pro mediky, tak stačí třeba, když nám tam dáte to PDF z toho SISu, anebo screenshot ze SISu. To v pohodě, my to jenom zkoukneme, jestli pohodě a tak. Tak jo. Tak se přesuneme o kousek dál, takže napsali jste test, vybrali jste si 15 zemí. Super. Přeskočíme na 10. listopadu a to je ten den jednak, dokdy teda můžete editovat ty země do 4 odpoledne a potom později večer, někdy před půlnocí, se teda ty země rozdělej. Jo, ten systém vám prostě přiřadí nějakou zemi a funguje to tak, že prostě se ty lidi ze všech fakult v Česku zařadí podle bodů, nebo jako je tam přepočet, prostě podle bodů a těm lidem, co jsou prostě vejš, to dává jejich jakoby první preference a potom to jede takhle jakoby dál podle toho seznamu. Takže čím víc máte bodů, tím větší šance, že dostanete zemi, kterou máte výš v tom seznamu. Jo? A pak můžou nastat dvě situace. Situace číslo jedna, byla vám přidělena nějaká země, takže od nás dostanete e-mail s gratulací a instrukcema, jak se teda vyplňují ty dokumenty, jak se vyplňují ty papíry, formuláře, všechno tohleto, aby se tam mohli teda jet. Druhý případ je, že jste nedostali stáž a zatím tam jakoby žádnou zemi nemáte, ale to neznamená, že na žádnou stáž nejedete, protože jsou ještě možnosti, jak tu stáž dodatečně získat. Proč? Protože občas se někdo stáž vzdá, že prostě nechce jet, nemůže jet, dostal se do země, kam nesplňuje ty podmínky a různě, nevím, tak tu stáž jakoby uvolní. Tím pádem vznikne jedno volné místo, nebo víc volných míst respektive, a ti studenti, kteří zatím ještě žádnou zemi nemají, mají možnost tady ta volná místa zaplnit. K tomu existuje věc, která se říká exchange market, to je trošku komplikovanější, budou teda 4 turnusy, a vy si vlastně můžete zakliknout nějakou z těch zemí a tu stáž vlastně jakoby dostat dodatečně. Jo, v té prezentaci to budete mít, já teďka jenom rychle prolétnu, pak se to teda můžete přečíst. Takže tady máte ty 4 termíny, bude to potom testu, ještě do Vánoc a funguje to tak, že prostě kolik lidí z naší fakulty se stáže vzdá, tolik volných míst bude k dispozici pro ty, kteří ještě místo nemají. A extrémně důležitá věc, je to naprosto šílený klikací závod, takže se připravte. Jo, takové jako je zápis předmětů nebo zápis stáží v páťáku a takové tyhle legendární věci, tak tohle je něco takového. Tak, jinak teda v případě, že nějaké stáže zbudou, jako by ještě po tom 4. exchange marketu, tak se vlastně dají jakoby volně k dispozici, takže i když vlastně v tom klikací závodě jako žádnou zemi nenajdete, tak pořád můžete jet a prostě když za námi přijdete, jestli nějaký místa nejsou volný, tak vám prostě řekneme volný tohle, tohle a tohle, tak si můžete něco vybrat. A taky důležitá věc, pokud dostanete nějakou zemi a vy do ní nechcete jet, nemůžete jet, chcete si ji prostě vzdát, tak to udělejte co nejdřív, protože když to uděláte do 14. ledna, tak se vám vlastně poplatek za tu stáž vrací celý. Jo, Kačka vám pak vysvětlí, jak ten poplatek funguje. Ale do 14. ledna vám IFMSA vrátí celý ten poplatek. Pokud to řešíte po 14. lednu, tak buď to o ten poplatek přijdete, anebo musíte za sebe najít náhradníka, který pojede do té stejné země, vybere si ty stejné oddělení a takhle. Takže a tam už stejně poplatek tisícovka. Jo, že i když tam se to pak stráží o ten manipulační poplatek, což je zase jakoby na jindy věc. No. Takže pokud se chcete náhodou z nějakého důvodu vzdát, tak co nejdřív. Jinak je důležité, že ty body, co jakoby si sbíráte do IFMSA,
vám zůstávají. Jo? Ty body se vám odečtou ve chvíli, kdy vy fyzicky vyjedete na tu stáž. A jako máte dokončenou, týkne se vám seberou ty body. Úplně začínáte potom úplně na nule. Prostě potom, co jste vodili na stáž, přijeli jste ze stáže, tak začínáte úplně na nule. Jo, no. I když prostě jste jeli na mý prestižní místo, který vyžadoval 50 bodů a vy jste měli 250 bodů, tak teď začínáte potom na nule. Proto je strašně super, když jedete například potom druháku na tu výzkumnou stáž. Protože třeba v prváku a nazbíráte třeba nějaký menší množství bodů, ale máte ty body právě za ten průměr, co jste splnili zkoušky z prváku, tak je dobrý jít na tu výzkumnou stáž, ty body si uplatnit a od druháku sbírat prostě jako třeba nějaký další body a jet potom třeťák, čtvrťák, páťák na tu klinickou stáž. A fakt se dá jezdit každý rok, protože ono v závěru fakt vždycky zbydou nějaký místa. Takže kdybyste chtěli být jako nějaký nadšenci a jezdit si potom to ještě řeknu za 10 tisíc, jako vždycky na měsíc někam na stáž, tak můžete. Hm? Povídej. To se ti nesmaže, ty ti zůstanou. Všechno do té doby, dokud nevyjedeš na stáž. Jo. Projekty, které dělá AFMSA, prostě chirurgický šití, nemocnice pro medvídky, pro život, tady ty věci, to se prostě sbírá, žádnou trvanlivost to nemá, takže prostě když sbíráš 6 let, tak můžeš prostě po 6 jako s hromadou bodů, jo? Taky se to tak dá dělat. Prostě jsou tam, střádají se, dokud je nevyužiješ. Jo? To je jednou za rok. Tak jo. Ještě jedna věc. Během té registrace, během vyplňování testů, papíru, všeho možného, najdete spoustu jako podmínek a instrukcí a my vás fakt prosíme, abyste si je přečetli pořádně. Jedná se hlavně o ty exchange conditions těch zemí, instrukce k tomu testu, jo? A hlavně třeba jakoby, ty otázky, jak to vyplňovat, nebo třeba deadliny. Jo? Minulý rok pár lidí neodjelo, protože si prostě nepřečetlo, že v testu mají všechno psát velkýma písmenama. Když to napíšeš všechno malýma, tak máte 0 bodů, nedáte ten test, máte smůlu. Jo? A hlavně s národníma se nedá domluvit, ty jsou takový zarputilý v tom, že když nejsme schopní si přečíst zadání v testu, tak ano. Tak asi nejsme schopní si přečíst žádný další papíry a abychom neudělali někde v zahraničí od studu, tak jsou takový úplný, že prostě, když bychom udělali nějakou takovou hloupou chybu, tak prostě fakt smůla. Takže prosím vás, opravdu věnujte tomu ten čas, přečtěte si to všechno důkladně. Protože pokud to zjistíme pozdě, tak už s tím možná nebude moc snout, aby třeba o tu stáž přijdete. Takže opravdu čtěte. Na ty země je fakt hodně času, takže to opravdu projděte co nejdůkladnější. Jo? Pokud nevíte, pokud máte nějaké dotazy, vždycky nám raději napište. My víme, jak to funguje, vám poradíme s tím, co jak dělat, co třeba, kam třeba můžete jet, nemůžete jet. Jo? Tady teda na závěr tahleté sekce, ještě teda přehled těch termínů, takže co nejdřív si zkontrolujte, že máte aktivovaný ten účet v té databázi bodů, abyste se mohli registrovat a sbírat body. A taky si zkontrolujte, jestli teda máte zapsaný všechny body, které mít zapsaný máte. A když tak teda pište tady tamče. Potom teda registrace na test a na stáže do 28. října. Potom teda test 2. listopadu, výsledky 7. 10. vám to teda přidělí zemi a potom teda buď to začnete vyplňovat přihlášku, nebo se snažíte nějakou zemi uhlavit dál. Jo, pak vám budou už přicházet e-maily, co máte dělat dál a různý ty pre-departure trainingy budeme organizovat. Ten proces je sice trochu delší, ale my vám s tím pomůžeme, vám vysvětlíme, jak se co dělá, takže zase fakt nebojte, my vám s tím poradíme, jo? Proto jsme tady, proto my za to dostáváme body, takže se ptejte. Je to naše práce. Chtěla bych říct pár slov k těm penězům, to doufám, že vás probudí, že peníze. Registrační poplatek vztahuje se na to, když jdete na ten jazykový test. Zaplatíte ho předtím, kdo ho nezaplatí do té doby, než je ten jazykový test, tak prostě konec, prostě nepokračuje dál žádný výjezd.
Vztahuje se to bohužel i na ty, prostě jako manipulační poplatek, i na ty, kteří už mají hotovou tu angličtinu. Čtvrťáci a výš. Takže ty taky musí zaplatit tady ten poplatek. Když to platíte přes PayPal, je to 180 korun, když přes účet, tak 150. A to je vlastně jediný takový to, o co můžete přijít, když nedostanete žádnou stáž. Protože když se fakt bojíte, že prostě máte málo bodů a nikam se nedostanete, tak fakt jediný, co můžete ztratit, je tady ten poplatek 150 korun. Takže fakt přihlašte se a já si myslím, že na nějakou stáž se určitě dostanete. Nebo třeba i když si nejste jistí, že máte prostě třeba málo bodů, nebo vám to tak připadá a chcete zkusit štěstí, tak to prostě zkuste. A třeba fakt jako dostanete nějakou krásnou zemi, která vás fakt zajímá. Jo? Jo. Potom teda, když už vám je přidělená stáž, vy potom podepisujete smlouvu, to ještě vám všechno potom přijde v mailu. Platíte potom poplatek 9250 korun. Což je poplatek, který se vlastně platí naší IFMSA, jakoby český. A za ten poplatek vy vyjedete do té cizí země a máte tam za to zaplacené ubytování, je to buď v rodinách, nebo v nemocnicích, nebo na kolejích. A máte to, buď to třeba u nás je to tak, že mají 2000 korun kapesní na měsíc na jídlo, a nebo tam máte placený nějakým způsobem jedno teplý jídlo denně, třeba obědy, že tam máte zařízený v jídelně. To je taky v popisích těch zemí, přesně, jak to přesně je organizovaný. Přesně tak. A funguje to teda tak, to možná tam chtěla říct, že jakoby to platíme český IFMSA a vlastně ten počet studentů, který právě odjede pryč, tak stejný počet studentů bych nám měl přijet a to je ten poplatek, za který my se tady staráme o toho jednoho studenta. Takže to je tak jakoby proti sobě a mně přijde takový fajn způsob. Něco si tím ještě, ne? Já jsem spíš tomu poplatku chtěla říct něco trošku jiného, protože mám vlastní zkušenost z minulého roku s tou Brazílií. A to je to, že vy vlastně, když dostanete, přihlásili jste se do národního jazykového testu, byla vám přidělaná ta stáž, kterou jste si fakt přáli, třeba na první až pátý pozici, a vy tam vážně chcete jet. Teďka vám Kačka vám bude posílat prostě e-maily, že musíte jako zaplatit ten poplatek, tak abyste věděli, že to platíte docela poměrně brzo. Mě to třeba jako samotnou docela minulý rok šokovalo, že vlastně dostanete ten výsledek hnedka v tom listopadu a třeba máte necelý měsíc na to zaplatit ten poplatek, tak jenom aby jste to jako věděli, že nečekáte až do třeba do června, než ten poplatek můžete zaplatit. Protože je tam zase nějaký deadline, do kdy se ten poplatek musí zaplatit. Pokud ho nezaplatíte do té doby, tak se ta stáž vám odebere a nabízí se pak v té burze dalším lidem. A máš tam něco? Ne. Tak. A co se ale dá zažádat, je buď to fond mobility, nebo fond internacionalizace. Je to šílený slovo, takže to slovo už asi dneska neřeknu. Fond mobility je od UKáčka a ten druhý fond je náš fakultní. Teďka ten fond mobility můžeme, doufám, že taky pojedu, žádat o něj. Buď to teďka ještě v říjnu, ale to nepůjde, protože vlastně ještě nevíte, jakou stáž budete mít. Takže o něj budeme žádat v březnu. Je to přes stránky Karlovky, když si napíšete fond mobility, Karlova univerzita, vyhodí vám to tam a přes takovou aplikaci si tam podáte žádost. Jinak, jak jsou ty naše stáže na jeden měsíc, tak to akorát splňuje tu podmínku, že se tam prostě můžeme všichni přihlásit. A potom to, co je potřeba, nevím, jestli je nutné o tom mluvit teďka, protože to prostě bude až v březnu, myslím, že těch informací je hodně, tak ten druhý fond, ten fond internacionalizace, tak to je něco strašně podobného, jenom ty peníze jdou z fakulty a tam je strašně důležitý. To, jestli budete řešit, tak vás Marika bude strašně peskovat a všichni víme, jaký to je bavit se s Marikou. Takže hrává se to jenom v květnu, což je fajn, protože je to později. Takže vy prostě ještě, když úplně jako nevíte, nebo prostě zapomenete, nebo prostě jste líní jako já, tak chytnete až ten fond internacionalizace. A jo, je tam důležitý popsat ty internacionalizační aktivity, což jakoby můžete využít to, že IFMSA, prostě, že vy tam jedete, šíříte třeba českou kulturu a prosazujete tam českou třetí lékařskou fakultu a že naopak právě jeden student od nich tam jako přijíždí k nám. To bychom se ještě když tak poradili, kdo byste o to žádali. Co vím,
Tak, minulý rok se z tady toho fondu, kdo jel do Evropy, dávalo zhruba tak, je to na posouzení, jak kvalitně napíšete tu přihlášku, tu žádost o ten fond, o ty peníze. Tak, do Evropy to bylo asi 14 600 a mimo Evropu, alebo nakonec nikdo mimo Evropu nejel, tak přiřazovali 24 600. Což když si spočítáte, tak když jedete do Evropy, tak zhruba 10 000 je poplatek IFMSA a za těch 5 000 se tam prostě dostanete tam i zpátky. Takže vlastně jste na nule s tím, že tam máte zaplacený už ubytování a jedno jídlo denně nebo nějaký peníze na jídlo. Takže v závěru jako to je strašně levný jako ten měsíc života. Že to je fajn, když prostě nezapomenete podat tu přihlášku nebo tu žádost o ten fond. Takže jestli máte někdo k tomu dotazy, protože peníze... Si máte někdo? Dobrý. Jirko? Jo, ne, cestu si každý, jo, to jsem vůbec neřekla. Cestu si každý řeší sám a musíte si i platit sami. No, a vlastně na to můžete využít i peníze z těch fondů, který vám vlastně na to zbydou. Každý si řeší cestu sám. A většinou, podívejte se i na ty exchange condition, je to tam, ale většinou to začíná jakoby na začátku toho měsíce a končí to na konci měsíce. Ale to, jaký měsíc tam chcete jet a kdy vlastně přijíždíte a tak to řešíte až později, až v tom portálu exchange portal, který vám potom vysvětlíme těm, co reálně na tu stáž pojedete. A kdybych chtěl třeba teďka po třetíku na stáž, mm-hmm, a ve čtvrtíku na studijní Erasmus, tak ty fondy, jako jak často je můžeme využívat? Já si myslím, že každý... Takže kdyby měl po teď o prázdninách a potom třeba v létě na Erasmus, tak to můžeme využít. Jo. Jo, ale nemůžeš použít jakoby oba dva ty fondy, jako internacionalizaci a mobility na... Jo, to nemůžeš. Ještě někdo tady něco se chtěl? Jo, povídej. Já jsem se zase pýtal, jaká je ta pravděpodobnost přibližně, že mi přidělí nějaký ten fond, ty peníze. Jo, to je fakt, že to dávají často, ale to je tak jako náhodou, musí fakt předpomínat. Já si myslím, že ten, kdo podá nějakou dobrou přihlášku a prostě splňuje ty podmínky, tak ty peníze dostane vždycky. A teďka záleží, kolik lidí tu přihlášku podá. Takže právě minulý rok, jak vyjíždilo málo těch lidí, protože bylo toho spoustu zrušeno, tak proto jsme tam měli jakoby takovýhle docela dost hezký částky. A zapomněla jsem říct, že v tom fondu mobility se do toho vzdálenějšího zahraničí dávalo o trošku méně peněz, že třeba do té Brazílie by dali třeba tak 20 tisíc. Ale strašně to záleží, kdo se kam přihlásí. A myslím, že právě na ten náš fond internacionalizace je... Tam o tom může zažádat vlastně kdokoliv, kdo jede prostě třeba i na nějaký kongres nebo tak, tak prostě máme na to vyhrazeného 500 000, takže strašně záleží, jako kdo se přihlásí a je to prostě pro všechny, kdo se ten rok přihlásí. Jo, jenom abych dodala něco k Ondrovi, tak Erasmus má vlastní stipendium. Když se hlásíš na Erasmus studijní nebo praktický, tak už v rámci toho dostáváš stipendium. Jo, a nedá se to vlastně s tím kombinovat. Teďka jsem si uvědomila, že vlastně to ví asi víc Kačka. A jak se dá kombinovat třeba fond mobility, ale to už se netýká FMSA, tak možná potom... Jo, ale myslím, že tam někdy bylo napsaný. No. Jo, super. Alright. Jo, dál, můžeme. Jo, a teďka už poslední... Ano. Ne, máš tam tu registraci už. Ne, počkej. Point Hub se aktivuje jednou a pak už běží furt. Národní jazykový test, každý rok nová registrace. Vždycky na konci roku se všechno smaže a od znova. To je ta zkouška z té lékařské angličtiny. Nepočítá se FCE ani CAE, je to fakt takový hloupý. Povídej. Jo, prosím? Mhm. Já neslyším. Ano, jo, nahraješ tam vlastně studijní průměr ze všech let. Zaklikneš si tam ty roky, kdy jsi teď byla, dáš si to stáhnout, nahraješ celý PDFko. Tam dole je potom viděnej celý průměr. A ještě, Jochčo, abych odpověděla tobě, ty totiž, když napíšeš ten národní jazykový test a už máš ten výsledek, tak oni ti tam hodí PDFko, který potom jakoby tam... No, který se tam jakoby samo jako nahraje, takže vlastně to tam nemusíš vlastně nic na začátku vyplňovat, když žádnej takový nemáš. Jo, přesně.
Povídej. Já mám ještě otázku, který jsem si to dnes sám vybavoval, nějaký stáž, když to nebylo iPhone, jestli stáž, ale něco, co jsem si sám vybavil, či možná ti uplatnit ten nějaký fond mobil. Určitě. Fond internacionalizace. Takže to se nestěhuje jen na tyto iPhone, jestli stáž. Ne, ale máš to jakoby docela, třeba konkrétně ten internacionalizace máš hodně lepší jakoby s tím iFMSI kvůli tím internacionalizačním aktivitám, protože ty máš víceméně jenom v rámci toho iFMSI. Jo. Tak já bych tady chtěla zahájit takový ještě trošku menší nábor, protože teďka na ty klinické stáže jsme tady na to s Pepou sami, když mu Pepa vede ty research stáže. A tak bychom byli moc rádi, kdyby se mezi váma někdo našel třeba hlavně z mladších ročníků, který by stáže zajímali, se připojit do našeho týmu. Hledáme za prvý asistenty, kteří nám pomůžou s různou dokumentací, s komunikací na kliniky, protože když hlavně je to strašně moc práce, když sem přijíždějí studenty. Tam je potřeba vyplnit x tisíc papíru pro jednoho člověka a prostě většinou se to nahrne před prázdninami ve zkouškovým a je to strašný mordor a hlavně bychom rádi zaučili i nový mladý duše tady, kteří by o to měli zájem, protože jakože já tady tu pozici taky nebudu dělat jako třeba do šestáku nebo do sedmáku nebo nevím do kolikáťáku, jak dlouho tady budu. Takže určitě potřebujeme jak pomoc dokumentací, co já třeba strašně nerada, takže kdybyste někdo strašně rád papíroval, tak budu ráda. Komunikace s klinikami, to je strašně fajn si udělat třeba potom i kontakty na těch klinikách. Ono jako se to nezdá, ale jako fakt potom se dostanete do toho jako světa té nemocnice a je to fajn. Komunikace se stážistama, to je předtím, oni mají spoustu tisíc dotazů, i když si to prostě mají přečíst na stránkách, tak mají tisíc dotazů a posílej nám. Klasika. A třeba organizace různých akcí a to je prostě fakt, kdybyste měl někdo zájem, tak mě napište na tejte mail a určitě se domluvíme, o co budete mít zájem. Vím, že z minulého roku se někdo hlásil a jak byl covid, tak jsme je vůbec nezvládli za školy. Takže určitě fakt, buď to na Messengeru, kde mě máte Kateřina Hajková, anebo tady na ten mail, fakt kdykoliv pište, budu jenom ráda. Další, co můžete dělat, pokud byste nechtěli se nějak závazně tady hlásit na nějakou pozici, tak jsou contact person, spoustu z vás o tom už určitě slyšelo, v jiných programech se tomu říká buddy a znamená to, že prostě přijde nějaký incoming a vy se o něj tady staráte. Znamená to, že předtím, než přijde jediný co, tak musíte vyzvednout tady na vrátnici takový papírek, že je student, aby měl slevu na MHDčko, pokud budou ještě slevy. Vyzvednete ho na letišti nebo na vlakáči, dovezete ho tam, kde je ubytovaný, většinou to jsou koleje, zatím to byly koleje na Jižáku, protože na Větrníku to byla strašná smrt a tam, když jsem dovedla jednu Brazilku, tak tam začala brečet. Jsem to museli změnit. No, tváří se to, že budou koleje na Jižáku na Sázavě, jak má Chemárna. Jo, ty jsou jako pěkný, ale je to úplně v háji, ale jakoby buď, aspoň je to trošku reprezentativní. Takže je to dovíst na kolej, potom zařídit třeba nějaký nákup s ním, jako takový ten první. A hlavně, co je důležitý, je dovíst na tu kliniku na ten první den, ještě se tam chodí na oddělení vzdělávání, jenom podepsat nějaký papíry, že prostě vážně přijel, že si přibírá takovou kartičku. A prostě to je jakoby takový ty dvě, tři základní věci, co musíte udělat. Prostě přivíz ho z toho většinou letiště na koleje, a dovíz ho do té nemocnice. Jinak jakoby ještě k tomu, vy jste vlastně takový jako jeho kamarád tady, takže mu klidně můžete ukázat jakoby třeba nevím, nějaký jakoby podniky, který máte rádi, ukázat mu Prahu, různé věci, za to jsou taky další body. Jo? Takže cokoliv, co vy s ním děláte, tak za to jsou prostě body, takže ho klidně třeba vezměte na smrzku, nevím, něco. Jo, jakoby čím více mu věnujete, tím víc dostanete bodu. A třeba za jedno contact person prostě dostanete třeba 10 bodů nebo 12, když se mu věnujete úplně jako 100%, že prostě si sednete a je to váš jako mega kámoš a tak prostě jako je to najednou strašně moc bodů na to, že prostě třeba za jednu sexuálku dostanete jeden bod nebo dva body, tak prostě jako úplně mega moc bodů a je to strašně příjemná práce. Třeba já jsem byla úplně nadšená, když jsem měla svého prvního incominga Brazilku. Ona přijela v lednu a v životě neviděla sníh. A jako to je vtipný, ale já totiž dělám instruktora na horách, jsem instruktor lyžování a teďka prostě říkala, hele, tak máme o víkendu volno, tak nechceš jí vzít, tak jsem jí vzala prostě na hory, učila jsem jí tam lyžovat a jako ona to byla úplně nadšená, ještě ten den byla inverze, takže jako ona to se v životě neviděla a bylo to jako skvělý, takže všechno tady to můžete s nima zažít.
A na to se stahuje ještě další věc. Když tady máme nějaký určitý počet incomingu, nebo mělo by to být vždycky, tak pořádáme kulturní program. Takže pokud třeba se necítíte na to, že byste se celý měsíc, i když to nemusí být reálně celý ten měsíc, hlavně je důležitý je ten začátek, nechtěli věnovat tomu incomingu, tak můžete se podívat třeba i na jednom tom eventu, že třeba vždycky organizujeme National Food and Drink Party, což prostě se sejdou všichni ty incomingové z celé Prahy, první, druhý, třetí lékařský. Seznámíte se tam i s těma jinýma studentama z jiných fakult tady v Česku, což je taky fajn. A prostě máte fajn večer, stejně jako welcome dinner, to už podle názvu je prostě welcome dinner. A je to takový taková fajn práce, za který dostáváte body do IFMSA. Co jsem chtěla já k tomu dodat, je hlavně, že tady za tyhle ty aktivity, které Kačka říkala, ty tři, dostáváte ty body do té sekce IFMSA Exchanges, kam nemůžete dostat vlastně body za nic jiného, jenom tady z těch pomáhání vlastně lokálním koordinátorům, ať už s těma studentama, který vlastně sem jako přijedou a organizování nějakého toho volného času, nějakého programu, nebo jim jenom pomáháním se vlastně tady adaptovat. A to samý vlastně čeká i pro vás v té zemi. Takže vy, když pojedete na tu stáž, už je to třeba ta Brazílie, Španělsko, tak tam zase bude nějaká kontaktní osoba, která vás takhle vyzvedne na letišti, doveze vás na kolej, pomůže vám adaptovat se, vezme vás na party. Takže vážně tady tyhle osoby potřebujeme. A letos jsme to poměrně dělali jenom my tři. A když jako přijede třeba 15 lidí za měsíc, tak je to pak jako docela náročný skoordinovat. A můžete za to mít i hezký bodíky, ale za to hlavně můžete mít ty přátelství. A mně se například stalo, že jsem měla Italku a ta Italka mě pozvala klidně na měsíc k ním domů, že mám přijet prostě v létě. Takže vlastně potom další měsíc, když už budete po svý stáži, tak pak pojedete k někomu jen tak na dovču. A je to fakt tak, a jakoby nemusíte se seznámit jenom s tím svým incomingem, ale fakt prostě s jakýkoliv člověkem se tam potkáte, takže máte najednou jako za jeden večer máte prostě třeba 15 dalších kamarádů po celém světě. Tak to je fakt fajn. A tady máme jenom nějaký fotky, abychom vás nalákali. Takhle jste zrovna welcome dinner ze srpna. To je fakt o těch prázdninách je strašně moc těch lidí a tam jako potřebujeme dost pomoc, ale chápu, že prostě o prázdninách má každý nějaký svůj program, ale kdybyste třeba měli zrovna stáž v Praze a prostě chodili jste na stáž tady v Praze a neměli byste co dělat po večerech, tak si můžete udělat, jakože budete contact person a budete s náma po večer chodit do parku a dávat si s nima víno. Jo, ale hlavně oni jenom nepřijíždějou jenom v létě. Oni přijíždějou vlastně ve všech měsících, kromě prosince, kdy jsou Vánoce a to samý je i pro vás, že vy taky nemusíte vyjet jenom v červenci a srpnu, ale eventuálně můžete prostě vyjet jako nějaký jiný měsíc, když se vám to třeba například v páťáku nebo tak hodí. No, tady fotka z National Food and Drink Party, to každý člověk přinese prostě, udělá nějaký svůj tradiční pokrm, pití, nebo si i tradičně oblíknout, což bylo letos fakt strašně fajn, to fakt udělali. Takže je to takový piknik krásný, nebo v lednu to není piknik, v lednu to je většinou v malém Edenu, ale to je taky strašně fajn akce. No a můžete třeba organizovat různý výlety, protože většinou se třeba domluvíme i s Brnčem a prostě vezmeme incomingy a jdeme třeba do Krumlova na rafty. Nebo třeba teďka v srpnu jsme měli jako National Social Program, což je jako pro všechny, co jsou v tom státě a prostě do Prahy přijelo jako 60 incomingů, prostě měli jsme posezení, tur po Praze a všechno takovýhle to, že oni se snaží mezi sebou, což je taky fajn. A to dává taky hodně bodíků. Jo. A hlavně zážitku, nejenom bodíků. To je taková hezká sekce. Plus to. Tady jsou nějaký odkazy na stránky, kdybyste se chtěli dozvědět něco novýho. Jinak ještě na tom Instagramu fmsi.cz exchanges. Najdete taky ty informace k tomu testu, k těm bodům a takhle. Jo, je to tam fakt hezky zpracovaný. Je to teda jakoby za celý Česko. A vlastně po té prezentaci vám tady holky představí vlastně, jak vypadá ta její stáž. A tady na tom Instagramu vlastně najdete další ty příběhy ze stáží. Takže si je můžete projít, zjistíte fakt, jak ta stáž vypadá, jak to tam reálně je. Takže určitě se na to koukněte. Jo, tady jsou na nás kontakty, které jsou napsané i tady, když tak. Tady když tak prostě nějaký, na ty maily takový oficiálnější dotazy a jinak klidně můžete psát na Messenger, úplně v pohodě. Určitě. Já jsem se ještě chtěla na
konec, než půjdou holky a vyprávět vám o jejich stážích, zeptat, jestli tady jsou prváci. Nice. Super. My máme teďka spoustu volných míst, co se týká, já vím, že třeba teďka se bojíte, jak to ve škole bude. Jestli budete mít čas se do něčeho zapojovat. Ale máme tam jakoby takový jako menší projekty, například třeba, že se můžete stát sdílečema ve vaší skupině, kde budete přesdělovat do prvního ročníku všechny ty akce. Za to jsou taky body. Za všechno, co děláš pro FMS, jsou body, ale tak neděláš to kvůli těm bodům. Hlavní mantra je to, že se potkáte s ostatníma kamarádama a vytváří to tu komunitu na fakultě, ale samozřejmě vás odměníme i těma bodama. Nebo můžete prostě se zapojit jenom jako pomocníci, například asi za, co teďka říjen, tak v listopadu nás bude čekat Lásko Party. A tam budou taky potřeba prostě nějaký dobrovolníci, nebo do jednotlivých sekcí, jo, máme těch sekcí spoustu, když vás baví public health, nebo vás baví právě vyučovat sexuální výchovu. Budu posílat e-mail, co jste se stali jako aktivníma členama, zapsali jste se a tam budou všechny ty volné místa a jsou to spíš takové jako menší jako aktivity, takže se neupisujete přímo ďáblu a budete mít čas i na tu školu a třeba se vám to zalíbí v té sekci a řeknete si, tak já v tom druháku budu dělat víc. A můžete. Já jenom, než pozvu holky, který by nám v rychlosti ještě přednesli něco o jejich stáži, tak jenom bych vám chtěla zopakovat. První co, tak si zkontrolovat, jestli jste členy IFMS. Druhá věc, se podívat, jestli vám funguje Point Hub a jestli v něm máte všechny ty body, co máte mít. Když tak napsat tamče, která doplní ty body, co vám chybí. A potom se teprve registrovat na ten jazykový test. A je to do 28. musíte mít, do 28. ten poplatek musí být zaplacen. Do prvního. Něco takového, ale jako znáte banky, takže yes. Taky to nedělejte na poslední chvíli, prosím, že pak to jsou problémy. Takže taková další věc, nenechávejte věci na poslední chvíli, důkladně čtěte, co se po vás chce a hlavně, když budete kdykoliv v průběhu tady toho procesu potřebovat jakkoliv poradit nebo pomoc, tak prostě nás kontaktujte. Napište nám na e-mail, na Facebook, nebo nás klidně odchyťte někde na chodbě a prostě my vás s tím poradíme. Ale jakoby minutu před půlnocí to opravdu nezvládneme, takže taková hlavní věc, jo? Tak jo, já to rozdělím, udělám 5 minut, nebudu vás tady držet dlouho. Začnu tou vědeckou, jo? Já jsem byla po druháku, byla jsem na Tajvanu, bylo to super. A tady už mám jenom provedla nějakým procesem, nevím, jak se to dělá. Takhle. Super. Tak jo. V podstatě tady Kačka s Pepou tam už všechno řekli. Dostali jste stáž, jak to pokračuje. Já předtím, než bych se úplně jakoby dostala k tomu, jak to přesně bylo, to je Taipei, hlavní město, tak mám jenom říkat nějaký jenom třeba věci, co mě tehdy nikdo neřekl a co bych byla strašně ráda, aby mi někdo řekl. Až se dostanete na tu stáž, tak jak se projdete ty exchange conditions, tak se hned podívejte na to, kam můžete vyjet, do kterých měst. A fakt jako hned, jak to půjde, tak jim to odešlete do té zahraniční instituce. Protože to se jako na nějaký, jak kvalitní motivační dopisy máte nebo nemáte, na to se tam vůbec nehraje, jo? First come, first serve. Takže když jim to pošlete jako první, že jste prostě do tohohle města, tak vás tam dají. A fakt ty motivační dopisy, jako něco jim tam napište, ale na to se nehledí. Jo? Fakt udějte to, jak rychle to jen půjde. A je to zkušeností jako nejen z toho Tajvanu, ale i s panami, a co jsme se bavili potom s těmi koordinátory, že fakt, když to uděláte čím dřív, tím líp, to se pak počítá. A nemusíte se s tím extra babrat, protože oni to fakt jako moc nedávají tomu velkou váhu, tomu, co tam píšete do toho motivačního dopisu. Tak, a teďka k těm organizačním věcem. Já mám takovou prezentaci, kterou jsem vytvářela už dříve. Každopádně, prosím vás vůbec, kdybyste měli jakýkoliv dotazy, normálně přerušte a ptejte se hlavně na to, co vás zajímá, abych tady nerada měla nějaký monolog. Jo, vy už jste si říkali, jak se na takovou stáž dostat, to tady všechno zaznělo. Já vám třeba řeknu jenom osobně, proč třeba Tajvan byl fakt super, jak to funguje s jazykem. Když jsem jela na tu vědeckou stáž, měla jsem obří strach, největší strach z práce v laboratoři, tak to si taky řekneme, jak to bylo cenově a jestli vám to za to stojí. Super. Já jsem tady byla na Tajvanu, byla jsem v Taichungu, což je druhé až třetí největší město Tajvanu. Bylo to součástí China Medical University Hospital.
a bylo to v genetické laboratoři, takže ta stáž byla de facto taková jako vědecko-klinická, byla jsem normálně v nemocnici, s pacienty jsem se moc nepotkala, ale měla jsem super vedoucí a ti vedoucí mi třeba zajistili 3 dny stážování na oddělení kosmetické chirurgie, což bylo neuvěřitelně zajímavý pro mě po druháku, fakt pecka. No a vlastně, co tam v té laboratoři děláte? Ať už prostě něco v laboratoři děláte nebo neděláte, chcete dělat v budoucnosti, vůbec se toho nemusíte bát. Jako třeba ta moje zkušenost byla taková, že mi všechno vysvětlili. Já jsem přišla prvně do laboratoře, jako něco jsme se učili v prváku, co znamená Western blot. Absolutně jsem tomu nerozuměla. Prošlo to se mnou krok po kroku a pak po těch prostě 4 týdnech už jsem se tam sama dělala svoje kultury hepatocytů a dělali jsme prostě různé kolonie, bylo to fakt skvělý a hlavně aspoň si to ošaháte, protože to jsou byly třeba věci, co jsme se my v prváku tady učili a nikdy jsme si pořádně nevyzkoušeli, takže určitě můžu doporučit. Oni mi tam potom vymýšleli takové úkoly, že mi třeba odebrali krev přímo v té laboratoři a já jsem si pak zkusila prostě vyseparovat vlastní genetickou informaci, pak mi na to dali takovou krásnou ozdobnou lahvičku a já jsem si ji nabarvila a vezla jsem si ji domů jako suvenýr. Oni z toho byli hrozně nadšení, já jsem z toho byla ještě víc nadšená, bylo to fakt dobrý. Takže to bylo takové jako hrozně zajímavé a zároveň vůbec nebyli nějací jako pedančtí, že oni věděli, že máme hodně velký sociální program, takže vždycky mi řekli, ať se ráno pořádně vyspím, takže jsem tam chodila hezky na 8:30, 9:30, udělala jsem si svoji práci v laboratoři a ve 3 se mi většinou zeptali, jestli jako něco chci ještě nebo ne, tak když jsem měla ještě nějaké svoje buňky, tak jsem si udělala buňky, jinak mi řekli, tak utíkej někam na jídlo, protože Tajvanci jsou hrozně ujetí na jídlo, pořád jí, vždycky a všude. A ještě mě každý den mě v tom Tajvanu brali do jiný restaurace na oběd. Nikdy jsem nebyla 2x v té samý a ochutnala jsem fakt všechno. Oni jsou to hrozně pyšný. Jestli máte rádi jídlo, tak hrozně doporučuju Tajvan, bylo to úplně úžasný. Tak a to je vlastně jenom fotka z toho genetického centra, to byl vlastně můj školitel, kotutorka, oni tam měli ještě jednu studentku přímo z Tajvanu, ta tam byla se mnou a to je jenom vlastně z té laboratoře, jsem tam tvářili ty pasáže. Tak, jo, to jsem viděla ty hepatocity, měla jsem z toho fakt velkou radost. To je ještě jako fakt předchozí prezentace a to, ta fotka úplně vlevo, vpravo, tak to, jak jsem dělala tu DNA informace, bylo taky hrozně zajímavý. Mám to měla na klíčích a pak se mi to někde rozbilo, když mi spadly klíče, ale bylo to hezký. A jo, tak to jsem třeba říkala o tom Tajvanu, fakt doporučuji, bylo to nejlepší jídlo, strašně hodný lidi. Nejsou tam vůbec turisti, takže když tam pojedete jako Evropan, tak nás budou jako wow. Když jsme byli mimo ty hlavní města, tak to bylo až občas takové trošku jako nekomfortní, že ty lidi nás zastavili a ptali se, jestli se s náma můžou vyfotit. To bylo takový jako, jo, můžete. A zároveň, ale třeba v té nemocnici všichni mluvili anglicky, jo. Takže vůbec třeba s jazykovou bariérou nebyl problém. V nemocnici všichni mluvili anglicky, v Taipei, v Taichungu, v těch největších městech, tam taky a většinou se stejně domluvili rukama, nohama. A všechno zvládá Google překladač, úplně všechno. Tak, no a hlavně není to jenom o té práce v laboratoři, oni vám tady už oprávili, že budete mít spoustu sociálních aktivit. Ty contact person třeba na Tajvanu fungovaly úplně jako famózně, my jsme fakt skoro každý den jsme měli nějaký program, projeli jsme Tajvan křížem krážem, dokonce jsme tam měli i takové víkendové soustředění, kde jsme třeba přejeli úplně do jiného města, tam jsme měli jako prostě celý den kurzu akupunktury. Já jsem pak byla docela v šoku z toho, že nás nechali se fakt navzájem jako napíchat těma jehlama. A není to zase tak složitý, když se trefíte do těch bodů, ale bylo to neuvěřitelně zajímavý. A viděli jsme staré prostě čínské lékárny, fakt jsme to projeli křížem krážem, viděli jsme nějaký ty jejich bojový umění, zkusili jsme si to. A jejich chrámy jsou úplně všude, takže můžu doporučit. A hlavně tam poznáte, což jako na těch stážích super, jdete kamkoliv, že tam poznáte prostě partu lidí z celého světa, nejen z Evropy, z celého světa, dáte se dohromady, s těma lidma tam trávíte de facto jakoby každý den a vytvoříte si fakt přátelství, jak říkala tam na celý život. Já jsem s těma lidma třeba, co máme tu fotku, tak jsem s nima stále v kontaktu a bylo to fakt super. Jo, to jsou ještě prostě, fakt jsme cestovali hodně, byl to obrovský kulturní zážitek, nejen po té medicínské stránce, ale hlavně jako kulturně, to bylo fakt boží. A co se týče, kolik to stojí, tak na Tajvanu to fungovalo tak, že my jsme zaplatili ten poplatek, těch 9 000 a tam jsme potom dostali ubytování, to bylo ubytování přímo jako třeba 30 sekund do té laboratoře, no to bylo takovým tím skybridgem propojeno s nemocnicí, takže to bylo fakt super, každý jsme měli svůj pokoj,
a dostali jsme kapesné asi 5000 tajvanských dolarů, což odpovídá, v té době to bylo asi 3600 korun, což by stačilo prostě fakt na každý den tu restauraci, co jsme chodili s těmi lidmi z té nemocnice. A pak jsme si jenom vlastně dopláceli ten sociální program a ty věci jako navíc. S tím, že Tajvan je jako srovnatelný, bych řekla, s Českou republikou, když nepočítám Prahu, co se týče těma cenama, jako za třeba, když jdete někam ven na kafe nebo na drink. To je dobrý. Na Tajvanu, oni bez nás nemají moc funkční alkohol dehydrogenázu, takže tam můžete chodit do All You Can Drink baru, kde prostě kluci platí asi 100 tajvanských dolarů, což bylo přepočtu našich asi 80 korun, a holky tam chodí zadarmo. No a já vím, že když jsme tam přišli a chodili jsme na ten bar, tak jako, jak jsme tam byli jediný z Evropy, tak jako vůbec nechápli, jak to, že po třech drinkách ještě stojíme na nohou. A to bylo fakt dobrý. Zajímavý kulturní zážitek. No a já jsem si vím, že když jsem byla na Tajvanu, tak jsem si vedla jako obrovitánskou prostě tabulku, jako excelovskou, kde jsem si psala úplně všechny výdaje, jako nakolik mi to vyšlo prostě včetně dopravení se na letiště, z letiště letenky. A vím, že v celkových číslech mě to vyšlo na nějakých 52 tisíc korun. No a když si vlastně potom odečtete od toho, včetně těch 9 tisíc. Od toho jsme pak odečetli těch 9 tisíc, pak jsme vlastně zase dostali ty kapesné ještě na tu stravu a pak ještě vlastně zpětně nám fakulta proplatila, mě třeba proplatili celou letenku, což vycházelo asi na 25 tisíc a ještě vlastně něco navíc, asi 4 tisíce navíc, takže jako já jsem tam byla 6 týdnů a za těch 6 týdnů jsem tam utratila nějakých prostě 20 tisíc. Ještě méně možná, ale s tím, že my jsme tam jako fakt si to hrozně užili a hodně jsme cestovali. A ještě jsem tam byla 2 týdny navíc, kde jsme jenom cestovali. Takže si myslím, jako, že třeba z těch 20 tisíc třeba 15 bylo za ty 2 týdny navíc. Takže to fakt jako ve skutečnosti vycházelo jako hodně dobře. A kdybych se tam třeba já chtěla podívat jako na 6 týdnů do Asie mimo, tak podle mě jakoby se dostanu třeba na 5násobnou částku. Jo, tak jenom, že ta fakulta tohle fakt podporuje, hodně vás podpoří s těmi cestovními výdaji a vlastně na nás potom, jako na studentech, jsou ty věci spíš navíc, co tam chcete dělat. Jako to cestování a fakt věci navíc. Ono tu stáž jako takovou čistě to prostě utáhne. No a jestli to stojí za to, ten Tajvan byl asi nejlepší měsíc mého života, bylo to úžasný. Strašně to doporučuji. I když prostě si třeba nejste jistí, jestli na tu vědeckou stáž vycestovat, tak vám to úplně dá jiný pohled na tu medicínu. Já jsem si třeba vždycky říkala, jako nikdy s vědou nic v laboratoři ne, prostě pacienty chci, ale tohle to bylo taky super, bylo to úplně něco nového a hlavně krom ještě toho, že jsem si vyzkoušela fakt spoustu věcí z té molekulární biologie, genetiky, tak to byl jako neuvěřitelný kulturní zážitek i třeba z toho prostředí prostě té daleké Asie a ze zdravotnictví úplně někde jinde. Třeba oni tam mají třeba na Tajvanu mají fakt všechno digitalizované, jo? Tam prostě přijdete do nemocnice, pípnete si jejich kartičku zdravotní pojišťovny, takhle prostě od čtečku na stěnu, jim se to dá do registru a vy všechno vidíte prostě okamžitě v počítači. Do toho paradoxně tam hraje velkou roli ta alternativní medicína, kde oni prostě pořád jako řeší akupunkturu a bylinky a tak. A fakt je to hrozně zajímavé, takže hrozně moc doporučuju. Já jsem to vzala hodně rychle, máte nějaký dotazy? Ano. Hele, já jsem, vlastně když jsem vycestovala na Tajvan, tak ještě byl jiný systém bodování, že byly jenom 2 kategorie. Maximum bylo 80 za každou kategorii, 160 dohromady a já jsem měla asi 120. A fakt se to hodnotilo, jako Tajvan, co když jsem vycestovala, tak to už je pár let, takže to bylo jinak, no. Ale jakoby vyšlo mi to na první volbu a docela jako s přehledem a to jsem toho, přišlo, že jsem toho nedělala za stolik. Já jsem prostě chodila na takové ty věci typu cukrování a školení nebo pro život, nemocnice pro medvídky a ono se to hrozně nasčítá. Ono se to fakt nezdá, nasčítá se to docela rychle. Ještě nějaký dotaz na Tajvan, na vědeckou? Fakt vědeckou stáž, jako měla jsem z toho velký strach a bylo to fakt pecka, můžu doporučit. Tak jo. Ještě něco? 8 sekund, vždycky se má počkat. Tak já počkám. No tak dobrý, tak žádný nejsou. Tak zkusíme tu klinickou. A uvažuje tady někdo, že vycestuje na klinickou stáž? Jo, většina, super. A po třetíku, po čtvrtíku, po pátíku? Říkejte, já nevím. Po čtvrtíku. Jo, super. Jakoby ta klinická stáž
To je fakt prostě a stáž v nemocnici, jak se s tím dělá? Aha, jo, dobře. Tak jo, co se týče té klinické stáže, tak to je třeba, bych přirovnala praktickému Erasmu, nebo klidně i v praxi, jako v nemocnici v létě, když jste ji třeba dělali jako mimo Českou republiku. Zase, to je úplně stejná prezentace, jak se tam dostat, to už jste si říkali, zase platí úplně to samé, co jsem říkala předtím. V momentě, kdy tu stáž dostanete, tak se třeba hned podívejte na to, kam můžete vycestovat, na který oddělení, a čím dřív to pošlete, tak tím větší šanci máte, že vás vezmu na to vaše oddělení. To je jedna věc, co jsem chtěla předat. Jo, a pak ještě druhou věc, co jsem měla u té klinické stáže. Často se stává, že tam potřebují doporučení prostě od dýna nebo vice dýna. Tady prostě se vůbec jako tím netrapte a prostě hned napište doktoru nebo proděkanu Marksovi, že prostě jdete na AFMS stáž, že potřebujete to doporučení, vůbec se tím jako nestresujte. On má jako s tím počítá, že to často mají, on má na to předepsaný přímo jako svůj dopis a ten prostě jenom doplní a vy to jenom dáte a pošlete, oni to zase moc nečtou, jim jde prostě jenom o to, že vám to někdo napíše. Takže ten tím taky nemusíte stresovat. A co se týče té třeba, když to vás vezmu osobně, protože jsem si vybrala Panamu, já jsem ten rok předtím byla v Ázii, říkala jsem, chtěla bych do Latinské Ameriky nebo prostě do Jižní Ameriky na druhý konec světa, aby to bylo něco úplně jiného. A ono se tady jakoby hodně mluvilo o tom, že si máte projít ty exchange conditions. Já jsem to udělala a trošku jsem to podcenila, protože já jsem si říkala, tak angličtina je tam povinně a španělština taky. A angličtina musela být excellent, tam vždycky jako úroveň požadují. A Spanish jim stačilo good. A říkám, super, za rok se španělsky naučím. Neklaplo mi to. Jako ve třetíku se učit jazyk, moc to nedopadlo. A nakonec jsem skončila v tom stavu, kdy jsem jela do Panamy. Byla jsem na oddělení chirurgie hlavy a krku, dokázala jsem se představit. A první týden jsem tam žila s tím, že jsem jim říkala hola, sentarse, abra la boca, sacala lengua y dice a, což prosím vás v překladu, to bylo fakt jediné, co jsem uměla. Bylo dobrý den, posaďte se prosím, otevřete pusu, vypláznete jazyk a řekněte a. Jediný. Jako, na druhou stranu ti doktoři všichni mluvili anglicky a jako by měli ze mě strašnou srandu a nebyl to problém. Ale občas fakt doporučuju se na to podívat. A když jedete do země, kde se tím jazykem třeba nejste tak jistí, já jsem měla třeba výhodu, že ta chirurgie hlavy a krku byl fakt v 90% ty pacienti spali, jo, byli uspaní. Takže jsem s nima nemusela mluvit a ti doktoři anglicky uměli. To je typ třeba nejen na tu AFMS stáž, nejen na AFMS stáž, ale kamkoliv pojedete. Když jedete do země, kde neumíte ten jazyk, nevybírejte si interní obory. Jo, vyberte si ty chirurgický. Vždycky ti pacienti prostě budou spíš méně mluvit než ti doktoři a s doktorama se většinou anglicky nebo německy domluvíte. Takže tolik k těm jazykovým požadavkám. Já jsem teda nakonec byla v hospitalu Santo Tomas, což bylo v tom hlavním městě. To bylo taky strašně zajímavé, protože v Panamě mají stejný systém zdravotnictví, jako mají ve státech. Jo, tam mají prostě systém privátního pojištění a tohle byla jediná nemocnice ve městě, která brala ty lidi bez toho zdravotního pojištění, což zase ukázalo prostě úplně jiný spektrum pacientů. Tam byly prostě pacienti, kteří měli třeba, to tady v Česku vůbec nevidíte, jo? Měli třeba chronický zánět středního ucha, který jim prostě úplně prožral tu lebku de facto. To bylo fakt, nebo prostě leishmaniózu, nebo zásah bleskem, strašně starý. Bylo to fakt zajímavý. Tak, a jinak se splatilo úplně to samé. A jako de facto, co se týče toho porovnání toho social life, na té vědecké klinické stáži, tak to bylo podobné. Zase jsme tam měli prostě skvělou partu, potkali jsme lidi z celého světa, hrozně jsme cestovali a třeba, jo, to bylo jako, pane mě to bylo úplně skvělý, nás tam jeden víkend, nás prostě v pátek vyzvedli přímo jako v nemocnici a odvezli nás do jednoho přístavu. Z přístavu nás odvezli nejprve velkou lodí, pak nás přesedli na takové malé loďky a odvezli nás na ostrov, který byl velký podle mě, jak jako třeba tato posluchárna o trochu menší. Nebyla tam elektřina, nebylo tam nic, a my jsme na tom ostrově byli celý víkend. Ale to úplně úžasný, oni nám tam prostě lovili ryby. Trošku problém měli lidi, co nejedli ryby. Ale bylo to třeba taky zážitek úplně jako z jiného světa. A prostě Karibik, to bylo jako přímo prostě Karibiku, bylo to fakt krásný. A třeba Panama je super, ona je takový jako na jednu stranu Manhattan, připomíná Manhattan, jsou tam mrakodrapy, jsou vysoké budovy, takový ty bankovní centra. A pak je tam ta stránka, která má obrovskou přírodu, jako přírodu, jsou tam sopky,
asi 70% Panamy prostě má jako prales a spíš džungly, kde jsou takové ty ještě staré kmeny, které jsou chráněné a kam vy jako turisti ani nemáte přístup, takže to je docela zajímavé. Jo, jenom ještě taková jako, uvidíte fakt super, nebo zažijete takový strašně zajímavý situace, když jsme byli třeba na těch ostrovech v tom Karibiku, tak my jsme přijížděli různě lodičkama, přes mě navštěvovali i takový jako, byl třeba 300 ostrovů, tak jsme přijížděli s těmi jednotlivými ostrovama a třeba v 6 večer nám řekli, že už se z toho ostrova nesmíme hnout. A my říkáme proč, a pak jsme zjistili, že to je jakoby ta hlavní stezka, kudy pašeráci prostě vozí z Kolumbie do Mexika drogy. A že jakoby, kdyby nás potkali, tak taky nemusíme dopadnout úplně, protože tam mají mačety sebou. Zajímavý. Tak, jazyk jsem říkala, práce na oddělení. To bylo vlastně chirurgie hlavy a krku, to tady de facto je něco dohromady, kdyby se spojila ORL, neurochirurgie a maxilofaciální chirurgie. Bylo to strašně zajímavý. Vždycky ráno jsme přišli, oni tam měli takové jako třeba pokoje velké, fakt jak tato posluchárna, kde bylo třeba 30 pacientů. A tam se prostě jeli vizity a byli tam teda studenti i z těch panamských vysokých škol a vždycky někdo z nás měl pacienta, kterého prezentoval. To připomínalo třeba takové ty scény z Grace Anatomy, jestli jste to viděli. Oni se na nás podívají a říkají, tak jako teď vy, a vy tam máte prostě třeba půl minuty na to, abyste jim prostě vylíčili to nejdůležitější z toho pacienta, oni to probrali mezi sebou a pak se šlo dál. S tím, že nás třeba brali na sály pořád, nechávali nás i asistovat, což bylo super, jako nedělali jste tam určitě hlavního chirurga, ale mohli jste třeba držet háky, vidět to z prvního, vlastně z těch nejlepších úhlů a s tím, že když se dělali třeba operace pod mikroskopem, což se dělali třeba hlavně ty jako ušní plastiky, tak to vám vždycky dali prostě přímo ty kukadla, co tomu říká. Prostě dívali jste se přímo do mikroskopu celou dobu a všechno vám to vysvětlovali. Bylo super. Tak, jo, to je vlastně to bylo přímo z toho sálu, kde ještě když třeba zrovna byly jenom jako jedny kukadla a nemohl se člověk dívat, tak všechno bylo na obrazovce a oni mi to všechno vždycky popisovali a vyprávěli, co zrovna dělají, což bylo super. Tohle je zase, to je ten ostrov, o kterém jsem vám říkala, to je on. A takhle zase bylo ten společenský večer, kdy jsme se prostě potkali se všema těmi lidmi z Evropy, ze světa. A to bylo super, protože my jsme tam třeba potom se zase rozhodli zůstat o 2 týdny déle. Cestovali jsme jednak po Panamě, pak jsme se společně sebrali a jeli jsme i do Kolumbie, což bylo taky skvělý. Pak jsme, to vám musím říct. V Panamě jsou takové ty fluorescencující, nemůžu to říct, pláže. Tam je ten plankton, který se přes den nasvítí a když tam potom jdete večer, tak když tam plavete, tak kolem vás to prostě září. A akorát musíte prostě tam jít fakt úplně v noci. Nás večer prostě oblekli do neoprenu a jeli jsme se prostě o půlnoci potápět úplně vlastně mimo obyvatele. A jenom jsme plavali a všude kolem nás to prostě blikalo světýlkama a byl to třeba, jak se říká, když máte třeba mozkomora a potřebujete nějakou strašně šťastnou vzpomínku, tak to třeba moje vzpomínka. My tam takhle plavali a jenom kolem nás to zářilo a my jsme se tam potápili a bylo to fakt úplně jako úžasný. A zároveň tam jsou i hory a sopky a můžete se hodně jako i hajkovat, to je super. Kolik to stojí? Panama byla trošku dražší než Tajvan, měla bych tak s Prahou a zase tam byl ale jiný systém úplně. Tam vlastně těch 9 000, co jsme tady zaplatili, tak tam to dostala hostitelská rodina a tak to zase hodně funguje právě v těch zemích té Latinské a Jižní Ameriky, že tam bydlíte prostě v hostitelské rodině. Takže na druhou stranu tam jsme sice nedostali kapesné, ale zase v té hostitelské rodině nám prostě dávali snídaní, obědy, večeře. Oni se o mě fakt starali jak o vlastní, bylo to skvělý, jezdili jsme spolu na výlety. Takže vlastně potom ve finále tam ty výdaje, i když to bylo třeba dražší, jako tam bydlet nebo ty jídla a tak, tak to vycházelo ještě vlastně levněji než ten Tajvan, protože tam vlastně jsme platili jenom letenku a ty víkendy, když jsme byli pryč a jinak jste všechno měli v té hostitelské rodině. To je ještě jednou pohled na Panamu, to byl fakt takový Manhattan a zase prostě bylo to super, hrozně moc to doporučuju. Ať už koneckou novědeckou stáž, Panama byla taky skvělá, úplně jiná mentalita, tam ty lidi jsou takový hrozně hezko otevřený, vývala Máňa, hodně tancujou, hodně jsou hlasitý, ale zase to fakt stojí za to. Co nějaký dotazy k tomu? To je vyčerpávající.
Tak jo, tak moc děkuji za pozornost, předávám slovo vedle. Já jsem co já řekla. Jo. Já už jsem ready. Ještě jsem měla jenom poslední věcičku, co jsem vám chtěla říct, prostě vás neděste se. Mě třeba vždycky, ať už na Tajvanu nebo s panami, se mi ozvali vždycky až úplně ten poslední den, kdy to byl ten deadline jejich. Jo, takže já jsem třeba vždycky do 8 týdnů před stáží jsem nevěděla, kam vlastně jedu. A stalo se mi to po každý, ale prý je to jako normální. Takže se tím neděste. Já jsem třeba vždycky už v lednu jako spamovala bývalý koordinátory, jestli k tomu mají nějaký informace, vždycky my nic nevíme, pak nevěděli ani v únoru, ani v březnu a většinou jsme se to fakt dozvěděli až v květnu. Takže se tím neděste, je to úplně normální. Takový to prostě papírování, že říkáte, jestli máte čas, pak zjistíte, že prostě máte 60 papírů. To se děste, to nám pak všechno řekneme, jakoby, jaký papír jste vyplňujou, kdy co dostanete za informace, takže to asi máte. Jo. Tak pro ty, co mě neznají, já jsem Bára, rychle vám jenom povím něco o svý stáži, na který jsem byla teď v srpnu 2021 v Srbsku. Vezmu to fakt stručně, už jsme toho tady slyšeli hodně. Jenom vám chci vlastně jako vyříct trošku možná jiný pohled, určitě jste tady slyšeli dneska spoustu užitečných informací. Takhle, já když jsem se loni hlásila na tu stáž, tak jsem nevěděla ani jedinou z nich. Doopravdy jsem netušila, ani jsem nevěděla, že se hlásím na IFMSA stáž. Prostě tam byl nějaký odkaz na nějaký testík a napsalo se, že jakoby díky covidu lidi, co mají FCIčko, tak ho dostanou jakoby automaticky. A já říkám, a nějaký testík, super, tak se zaregistruju. No a ejhle, je z toho IFMSA stáž. Logicky z toho, co vám tady povídám, plyne, že jsem žádnou jakoby z těch zemí, co jsem tam naklikala, nedostala, ale vůbec se nemáte jakoby čeho bát. V tom exchange marketu jsou poměrně dobrý místa a navíc vám to možná dá i jako příležitost navštívit zemi, kterou jste si ani jakoby primárně nevybrali, ale může vás pozitivně překvapit, což mi na tom přijde super, protože já bych si Srbsko jakoby primárně rozhodně nevybrala, ale zpětně toho vůbec nelituju, protože je to země, která asi stála za to poznat a zase vám to dá úplně jakoby jiný pohled na věc. Já jsem byla na kardiologii, kterou mi přidělili teda po tom, co jsem si jakoby vybrala obecnou internu. Byla jsem v Novém Sadu, což je asi druhý největší město Srbska, asi jako naše Brno. Ale tohle to nebyly moje primární informace. Primárně jsem měla jít na chýru hlavy a krku a měla jsem být v niši. Město mi změnili týden před odjezdem, oddělení den před odjezdem. Takže se vůbec neděste toho, že jakoby jste dostali možná něco jiného, co jste si zažádali. Třeba jakoby Nový Sad byla moje top volba a dostala jsem ji. Všechno to probíhá tak jakoby trošku pankově, přesně díky Kači za to slovo. Takhle, co se týče našeho ubytování, já jsem bydlela v hostelu v centru Novýho Sadu. Když jsem tam přišla, tak to byl 10 lůžák, tak říkám, wow, to jsem trochu nečekala. Ale říkám si, nejsem žádná fajnovka, tak jakoby 10 lůžák zvládnem. Potom, co si pán vedle mě začal sundovat nohu, tak říkám, wow, ok, tak jakoby možná jsem fajnovka. Ale takhle, ještě ten den jsem byla předělená na nějaký jiný pokoj, kde jsme nakonec byli 4, po 2 týdnech nás hodili zpátky na ten 10 lůžák. Je to prostě takový, jaký si to uděláte, takový to máte, ten 4 lůžák jsem si zařídila sama. Ale ten hostel byl fakt super, bylo to v centru prostě, do nemocnice to teda bylo busem, ale v tom vám vaše CP, který jsou mimochodem úplně zlatý, moje byla úplně super, trávila se mnou spoustu času, teď si říkám, jestli to nebylo jenom kvůli těm bodům, ale trochu jste mě dneska zvyklali. Ale fakt vám pomáhají úplně se vším a dovedou vás první den do té nemocnice a ten druhý den už si poradíte sami. Takže určitě tak. Kardiologie. Za mě super oddělení, po třeťáku teda už jakoby máte nějaký základ z interní prope, takže víte zhruba jakoby o čem tam jakoby ty pacienti jsou. Co byl problém? Do Srbska nebyla povinná srbština, byla povinná angličtina, tak já jsem tam jela s tím jakoby to, samozřejmě azbuku jsem trošku jakoby zkoušela něco si dostat do hlavy, moc to nešlo, co si budem, ale říkala jsem si, s angličtinou vystačím. Takhle, s angličtinou jsem moc nevystačila. Naše tutorka sice mluvila anglicky, nicméně ty ostatní lékaři za stolik ne. Připravte se na to, jak říkala Kačka, když si nejste jistý jazykem té země, interna, no, tak jakoby můžete tam trošku trpět, jakoby nemůžete jim odebírat anamnézy, v podstatě jakoby můžete provádět fyzikální vyšetření, když jakoby říkáte v srbsky, což jsem se nějak jako naučila, udělejte to, tak oni to udělají, změříte jim tlak, ale anamnézy nikdy odebírat nebudete, takže bacha na tu jazykovou bariéru. Ne všude to tak bylo, někteří doktoři mluvili super anglicky, ale může tam být problém. Nicméně jsem dělala spoustu zajímavých věcí, teď ve čtvrtáku mám kardiologii, takže jsem trošku napřed, byli jsme na katetrizacích, na implantaci kardiostimulátoru, defibrilátoru, byli jsme tam na emergenci, spiroergometrii, prostě nebudu vás zatěžovat, ale fakt jsme to tam jakoby prorotovali úplně všechno a dávám to strašně moc. Rozsah té stáže nebyl úplně naplněn, Kačka říkala, že tam byla zhruba od 8:30 do 3, my jsme tam byli zhruba tak 1.5 hodiny denně, až 3 hodiny. Co se našlo, to jsme dělali.
ale jakoby zase to hrozně pozbudí toho medika ve vás. Prostě pokud jako se tam nenacpete a neřeknete tomu doktorům, já tam chci být, já to chci dělat, já to chci vidět, tak oni vás tam prostě nevezmou, kor, když jakoby mluvíme si sebou srbsky a ještě neví, že vy jim trošku rozumíte, takže... Takže si vás vezmu mezi sebe jenom pokud jakoby vy máte tu iniciativu. A to jakoby vím sama z Česka, že jakoby mnohokrát nemám, často se nechám zastrčit do kouta, tak tady jakoby vás to fakt donutí něco dělat a být trošku akční, což je super. Tady na té fotce vlastně jakoby vidíte, že nás tam nebylo úplně málo, bylo nás tam celkem 15, takže jsem přijela a říkám, wow, to je lidi, jako, co tady s tím budeme dělat. Nakonec to bylo úplně super, strašně velká parta, ještě tam byly nějaké lidi z Července, takže ty nám trošku jako ukázali kolem. Navštívili jsme strašně moc míst, byla tam skvělá organizace těch výletů, chodili jsme do přírody, na hory, dokonce jsme se dostali i na druhou stranu Srbska, což nevím, jakoby, jestli zpětně úplně jsme cenili, protože cesta byla 8 hodin tam, 8 hodin zpátky, nikdo nám to neřekl, no tak projeli jsme se takovým hezkým celodenňákem, výlet na 23 hodin, ale byla to pecka. Tady v podstatě jakoby mám jenom nějaký snímek z té nemocnice, že jakoby vidíte, že tam jste na nějaký jakoby té operaci, dokonce se jakoby i jednou jsem se snad umyla, šla jsem dovnitř, ale jakoby na té interně jsme spíš koukali a pak teda jakoby pracovali s těma pacientama. A jak už tady říkala Kačka, tak ty lidi, co si tam najdete, tak s těma pak budete v kontaktu delší dobu. Teď jsme s tou Portugalkou na jedné fotce koukali online na Sex Education, takže jakoby i když jste od sebe jakoby daleko, tak si zábavu najdete online. Ještě vám rychle proklikám fotky, aby viděl, že tam jakoby byla i nějaká příroda. A to je ode mě asi všechno. Vím, že jsem to řekla fakt rychle, ale pokud máte nějaký dotaz, tak jsem s tím. Kačka to měla tak hezky spočítaný, já upřímně netuším. Takhle, řeknu vám to, že jsem samozřejmě zaplatila ten poplatek, měli jsme teda to ubytování zadarmo, měli jsme i teda nějaký to kapes na oběd. Bacha, ty obědy nám financovaly jenom o všední dny, ne o víkendy, jenom prostě ty dny, co jsme byli v těch nemocnicích. A bylo to zhruba 300, ne, bylo to přesně 300 dinarů na oběd, což je zhruba 50 korun českých. Nebojte se, k tomu se dostanu, to vám bohatě v Srbsku stačí. Srbsko je levná země a v podstatě jakoby s těma financema tam nemáte problém. Všechno je tam o hodně levnější než v Česku, takže já si myslím, že jsem ušetřila jakoby hlavně v tom, že jsem byla v levnější zemi než je Česká republika. Takže jakoby to, co bych si kupovala tady, vyšlo levnější tam. Ale nezažádala jsem si ani o žádný stipendia, ani o žádný programy, takže určitě se to dá zvládnout i líp finančně.